Jak jste se sem vlastně dostala do Prahy? Nemáš prosím tě cigaretu? Ne. A dáš mi svoje telefonní číslo? Že lidi by si měli plnit své sny, protože potom jsou šťastnější. Já se strašně stydím, když tě vidím, Hele, jak dlouho už to takhle děláš? Já nevím, ale už mě to moc nebaví. Mě taky ne. Ale když tě dlouho nevidím, tak chci tě hrozně vidět. A pak tě všude hledám a věčně se s tím potýkám. A když tě najdu, tak radši utíkám. Já miluju tě, miluju tě, I love you, Já se zajímám jako o to mystifikčno. Doufám, že potkám ducha. Ono je taky důležité si trošku říct, jako kdo to režíruje. Že já bych se hrozně nerad... A kdo to režíruje?